Hej, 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 pst. Chce tady někdo drogy? Drogy? Chce tady někdo drogy? Dámy a pánové? Jste tady jenom dva pánové. Chcete drogy? Hej, pst. Což takovou? Drogu? Tak ne. Jo, dámy a pánové, vítám vás u další epizody Drag Dealer Simulátora. Streamoval jsem jednu epizodu, kterou doporučuji zlídnout, protože jsme tam zkoušeli LSD a musím říct, že to byl docela zážitek, jo. Samozřejmě, ej, tady mě... Stop, já nikam nejdu, kámo. oni si mysleli, že to řekl ten druhej a zastavili se. Co teď budete dělat? Oni nepočítali s tím, že budu tady. Dobře, co když půjdu takhle sem? Budete mě prohledat, když budu slavsky skvatovat na plotě? Nevadí vám to, že jsem tady? To v pohodě. Já bych vám pomohl, hoši. Ale come on! Vidím, že schodili dolů. A pak, klasická policejní brutalita. To je úplně klasický policajti, kámo. Klasický policajti, no takže, jo. Nejspíš jsme dostali pokutu. Kolik je hodin, jsme na tom. Kolik mi to zabralo, no tak to byly 2 hodinky. $100 pokuta, super, paráda. No, co jsem chtěl říct, že na té streamované epizodě se mě strašně moc lidí ptalo, co se stane, když se předávkuješ, nebo můžeš se tady vůbec předávkovat ty sám, protože jak už jsme bohužel trošku téměř zjistili, tak naši klienti se předávkovat můžou, ale co my můžeme požít příliš toxicity, to dneska zjistíme, dámy a pánové, vytvoříme tu nejvíc toxickou věc, kterou můžeme vůbec jako uvařit. Kámo, dáme, to bude jak dort z pejská kočičky, uvaříme, kámo, uvaříme to největší šílenost. Takže, Eddie, musíme nejdřív objednat potraviny, OK? Takže, Eddie, prosím tě, dej mi trochu extáze, budiš, kokain máme, heroin si trošku objednáme, to musí být, fentanyl, nejméně ho můžeme objednat 10 gramů, OK, dobře, budiš, a přidáme tam trochu houbiček, aby se neřeklo, tak, order, a taky ještě jsme neodemkli poslední drogu, a to je DMT, nevím, jestli ho dneska budu prodávat, já ho dám disable, ale můžeme se dát informační okénko, proč ne? Vítám vás u dalšího informačního okénka, dneska se podíváme na DMT, dimetyltryptamin, slangově Dmitry, molekula duše, nebo podnikatelův trip, je psychedelická droga s velmi krátkým trváním, zhruba 15 minut, a proto ten název podnikatelův trip, protože je to rychlý. Tato látka, stejně jako většina ostatních psychedelik, má minimální toxicitu a pro předávkování by člověk musel užít téměř 100násobnou dávku, než je běžný. DMT bylo poprvé syntetizováno v roce 1931, ale vzhledem tomu, že existuje přes 50 rostlin obsahujících docela vysoké množství DMT, tak lidstvo znalo účinky této látky už od pradávna. V Jižní Americe se používalo k ceremoniálům už po tisíce let. V ceremoniálech se tato droga nazývá ayahuasca. Je to taková polívka a typ trvá mnohem déle, někdy až kolem 10 hodin, a je to kvůli tomu, že se vaří s další rostlinou, která v těle zabraňuje odbourávání DMT. Ve své krystalové formě se DMT kouří nebo vaporizuje. Jeho efekty nastupují během několika vteřin po inhalaci a trvají kolem těch 15 minut, jak už bylo zmíněno. DMT se obecně považuje za jedno z nejsilnějších psychedelik, které existují. Z fyzických pocitů může uživatel pocitovat třeba euforii, ale i výkyvy tělesní teploty, dezorientaci, řadu dalších efektů. Případně mezi psychické efekty se řadí velmi, velmi silný a vizuální pseudohalucinace, místy i věci, které můžou působit jako halucinace, silný pocit sebeuvědomění, smrt ega, poruchy vnímání času, silný propojení s vesmírem a vším živým, různý přelivy emočních vln. DMT se v určitém množství nachází i v lidském mozku, nachází se v šišince, a vědci, jako například Rick Strassman, věří, že DMT je zodpovědný za naše sny a také, že se ve velkém množství vyplavuje při úmrtí, což by podle něj mělo vysvětlovat takzvané světlo na konci tunelu. Což by podle něj měl být začátek DMT tripu. Ačkoliv tato teorie nebyla nikdy nějak vědecky oficiálně potvrzena, tak mnozí to považují za dobrý vysvětlení. No, tady bych to opět mohl roztáhat na celý video, tuhletu látku, ale vy jste tu kvůli hře, takže se vracíme zpátky ke hře. No, než nám to přijde, půjdeme oběhat pár dealerů, dodat jejich zboží. Ať se peníze otáčí, tak se mi to páčí. Jo, hey, wow, máš pro mě peníze? Máš pro mě peníze? Za ty drogy! Děkuji, díky za peníze. Pardon, já musím se přiznat, tohle je trošku vykradený, jo, Markiplier začal tuhle tu hru natáčet a je to zatraceně dobrý, ten člověk je fakt neuvěřitelně vtipný, doporučuju, pokud vás tohle ta hra baví, chcete vidět něco vtipného, podívejte se na jeho let's play z tohohle, protože je to fakt humorný. Najte, co chceš, 20 gramů marihuany máš tu tady, on to viděl u mě, že to hraju a říkal si, bože, ten člověk vůbec není vtipný, tak prostě to musím natočit, takže on to kopíroval ode mě, takže já se cítím fair, že prostě teďko kopíruju jeho joke, jo, myslím, že je to v pořádku, to není plagiátorství.
Ticho. Tak, tady máš 21. Pablo, si naschle. No a vysadil jsem hodně nových kytíček. Nejenom tady, tady jsou taky, tak pojďme rovnou zalejt. Musíme si k sobě vzít fakt zatraceně hodně vody. Já to mám za chvilku, ukážu proč. Já mimochodem, tady mám pocit, že to nějak nejede. Co se tady děje, kámo? Tak, už se to suší. Máme tady už 400 usušený a to není ještě všechno. Počkej, hele. 500, 600, 700, 800, jo, máme tady fakt hodně sušených dobrot, ale ještě je nepůjdem prodávat, já to chci jít prodávat, až když to bude mít fakt jako zatraceně hodně. Tak jdeme zalejt naše květinky, tak pijte, jste zdraví, ne, jak ta minulá várka, já jsem to sklízel na streamu a ta minulá várka byla hrozně přichcíplá, popravdě, nebylo to nic moc. Mimochodem mě ještě zajímala jedna věc, a to, co se stane, když někomu dáme vzorovej balík, jako vzorek, třeba 20 gramů, kámo. Tak tam se mě zajímá, až bude mít, nemáš otazníček u hlavy. Hej kámo, já ti dám malý dáreček, jo, schválně se na to řekneš. Nebo tak počkej, dáme mu, no dáme mu 20, kámo, co se stane. At least 1 gram free sample, maximálně 5 gramů. Okej, okej, okej. No tak ti dám aspoň tady 3, kámo, ať se neřekne. Jo, a dává vám to víc respektu. Čím víc toho je a čím lepší kvalita, tak tím víc respektu vám to dá. Takže jakoby, když pěstujete fakt hodně marihuany, tak vám se to teoreticky docela vyplatí. Prostě nebát se toho hodit mu tam prostě 3 gramový balíček. Protože vás to nestojí skoro nic, to je $12 v podstatě jako zahozených, který vás, ta počáteční investice nebyla skoro nic. Takže jo, tohle je docela dobrý, kámo. Tady máš, kámo, nezabij se tím, jo, prosím tě, je to docela silný matroš. No a tady na mapě už můžete vidět to, k čemu běžíme teďko, co jsem vám chtěl ukázat. Udělali jsme novou venkovní pěstínu, kterou teda doufám, že policajti neobjeví. Mimochodem policajti po vás jdou mnohem víc, čím větší máte batohy, takže proto mě teďko pořád kontrolujou, protože už jsem mám tenhle ten obrovský jako tu velkou krávu. To je největší, co může být. Já se budu muset začít dávat víc bodů do staltu. No, a ještě to jsou pořád všechno malý prťky. 5%, oni ty venko rostou fakt rychle, ale máme tady zasazených. No tady je fakt solidní pole, kámo. Fakt jako políčko jak kráva. Těším se, až to vyroste, to bude sklizení jak blázen. Kámo, začíná se mi to tady nějak plnit těma kufříkama. Mimochodem, mám fakt hodně peněz, nutno říct. Podívejme se, kolik máme na účtě, ale myslím, že to budou fakt solidní částky. Máme 10 000, takže si myslím, že si můžeme pronajmout úplně všechny byty, kámo. Myslím si, že si legit můžeme pronajmout všechno, co tady je. Pojďme za. Počkej, kdo to prodává. Mike Byers. Já bych prostě skoupil jedno po druhém, kámo. Proč ne? Jen si, co ještě nemám, to prostě skoupíme. 950, ano, jdem na to. Jinak je optali jste se, jestli to je jednorázový payment a měl by být. A jestli ne, tak je to jednou za měsíc a to vyděláme dost peněz, tak uvidíme. Tohle už máme garáže, tak co tady, 1800, dobře, let's go. Dva maximální klienti, ok, to je fakt hodně klientů, kámo, co můžeme celkově mít. 1600, budíš, kámo, oni, počkej, ono to je za drahý, už máme jenom 6000. Jako, kámo, mít třeba na konci ještě úplně všude pěstírny, to by byl jiný svek. Tohle už máme, 3 garáže, tohle už máme, tam pěstujeme, v tom úplně nejmenším místě, tohle už taky máme, warehouse, apartment máme, tohle máme. My kámo už budeme mít znát všechno velice brzy. Taky máme small abandoned house, tohle máme rentnutý. My jsme fakt bohatý, kámo, my jsme úplný overlord drogovej. Tohle máme taky. Takže tady fakt ještě něco, ale 1900 Dead Town Warehouse, to je asi největší, mimochodem na metry čtvereční, tak je to největší barák, co tady můžete mít v té hře. Tohle za 1100, OK. Ke mně dochází peníze. Hilfe! ne, budeme mít dost peněz. 400, Bed Asia, garáž a to by mělo být fakt všechno. Myslím, jestli se nepletu. To už je v té nové lokalitě, tohle by nás mělo vrátit zpátky k našemu. Máme všechny baráky, kámy. Kámy? Wow. To bylo zajímavý. Tak máme tady nějaký nový objednávky. Let's go. Tady někdo měl strašně nízký očekávání mých kvalit. Nate Petropoulos. Tse. Sorry, bráško. Ahoj pane, tady máš ty drogy. Mně se to tam nevejde. Kurně, práce, ok, jak já tady pospreju tu tower a pak se mi tam určitě vejde. Mimochodem jsem fakt překvapený, že ani jedna epizoda této hry nebyla demonetizovaná. Byla demonetizovaná jednou a to v moment, kdy jsem dal do náhledovky drogy. Takže v náhledu se bejte směj, ale jinak, kámo, jim to absolutně nevadí. Já jsem fakt jako impressed, jak to funguje. Mámhle týpek, co chce vzorky, ale hned vedle policie, to je trošku sas. Jako já mu je dám, jo, ale mám z toho divný vibes. 5 gramů, 200 expu. Takže prostě na expení bych řekl, že tohle to je úplně nejlepší, jo, prostě. To je, kdybyste měli další obchody, plus prostě taky 200 respektu, jo, to je úplně šílený. Tohle je fakt mega asi efektivní. Chceš package, já ti dám můj package, kámo, se z toho zblázníš.
Tak, dobrý, mám maximální respekt ve stinku. Tady mám taky už maximální respekt, ale tak kámo, víš co, jsi škoty, tak si dej. A taky si říkám, že bychom se mohli přestěhovat velice brzy. A že by vůbec nebylo od věci. Paní, vy nechcete drogy? Fakt ne, jste si jistá? OK. No, že bychom se mohli přestěhovat do něčeho útulnějšího. Ale na to budeme potřebovat ještě další várku peněz. Máme pronajmutý všechno, takže bych šel vybrat nějaký dobrý bejvák a tam bych se usídlil. Ještě pořád dealujeme pro kartel, co musíme taky vyřešit. A dneska se možná zabijem. Jej, what do you want? Nic. Co chceš ty, kámo? Tady pokoj. Who are you? Tvoje máma, tady máš svačinu, běž do školy. Někde závislej? Rafael Coco je závislý na Pablose, no to je mi ale krásná ironie. Matthew Hluboký, tady máš svoje... What the fuck, já jsem nevzal houbičky? Oh my god. A už je tady drop package, super, tamhle je, takže se může mít zabít. Jej, ono tohle není vůbec veselý, jo, tohle není vůbec vtipný. O, mimochodem, tady máme bejvák, jsem ani nevěděl, tohle jsem ani neviděl ještě nikdy. Jak to vypadá? Cool. Ten vypadá úplně stejně jako všechny ostatní. Tak tady někde jde drop tap v mým bejváku. Ježiš, to je krásná ironie. Ty krávo, počkej, what? What? Kolik mi toho přišlo? To se mi všechno ani nevejde do inventáře, kámo. Nebo vejde? Jdu zkusit. Skoro. Tyhle zrovna potřebuju, kámo, to potřebuju na samovraždu. Počkej, já to mám v kapse, ty houbelesy. Ok, tak tady necháme spray. Vejde se nám tam tohle? Šajse. Oh god, tak to tady ještě chvilku necháme. Dorazíme dodělat tu objednávku a vrátíme se zpátky. Tady máš. Jsi vzorky, kámo, já se bojím, že jediný vzorky, co mám, tak jsou teďka 100 gramový balíčky, takže sorry. Hey, you. Ne, to je fakt špatný čas, to je špatný timing, kámo. Špatný timing. Teď zrovna, kámo, si fakt vás nemůžu dovolit. Už tady mimochodem přestala hrát taková ta divná hudba, protože to má nějaký rozbitý. Tak jedno, přečkáme to, žádný stres. Počkej, méně nejsme fugitive? O ne, zdor rozbilo. Jo, dobrý, jsme fugitive. Uf, no, dobře, to nevadí. Kámo, tady je hrozný bordel, už tady nechci bydlet. Kámo, nevím, kdo tady ten bordel udělal, ale já tady fakt nechci být. Nechodem, koukejte, kolik mi píše lidí s objednávkama. Já už to nestíhám všechno ukojit, tu poptávku, jakože absolutně ne. Je to strašně šílený, co tady děje. Ve všech případech všechny tyhle ty nový věci, kámo, já to sem umístím. A ještě nejsou policejní hodiny, takže mimochodem, ale tohle bude na naše šílený vaření. Mushrooms, ty tady můžeme nechat, ale zde taky. Tam to tam přimícháme. Na naše šílené vaření, ale my na to budeme potřebovat takovou tu drtící stanici a tu nemáme. Já nevím, jak se tomu říká drťka prostě. My ji máme v tom druhém baráku, ale mohli bychom tam přimíchat i trochu Viagry, kam asi ještě pro trochu Viagry. Tak Viagra, package, vezmeme si třeba tak 3 gramy Viagry. My god, to bude fakt zabijácký kombo, doslova. Oni jsou všude. Kámo, neviděli mě žena, neviděli mě. To bylo fakt klač. Kypra, že jsou pryč. Já potřebuji za tou paní, co tady prodává hmoždíře. Ne, ona má zavřeno paní, co prodává té hmoždíře, já potřebuji svůj hmoždíř. To musíme udělat v druhém baráku. No, že my budeme potřebovat tohle, OK. Víte co, počkej, ne, já vlastně tu Viagru mám, no nevadí. Ale tak v tom nebude extáze, to nevadí, aspoň to nebude příjemný a tak. Tak, ale pojďme sem dát, takže 3 gramy Viagry jdeme vařit, dámy a pánové. 3 gramy Viagry, 10 gramů fentanylu, 10 gramů heroinu. Tak, co tam dáme dál? Já si myslím, že by to chtělo nějaký LSD. Dáme tam třeba 5 gramů LSD. Tak, ještě bychom tam mohli dát tady Pablosu. Tady máme, počkej, nemáme tady něco. To je všechno parmazánek. Pardubický perník, hell yeah, kámo. O, sakra, to není nadrcený. Nevadí, tak tam dáme tak 2 gramy kokainu. A takže co mám? Viagra, fentanyl, heroin, LSD a kokain. Dobře, máme tady ještě něco. 1 gramů parmazánku, super, krásně, dáme tam ještě trochu speedu. Tak. Apply mix, jak to pojmenujem? Vedruv šlech. Tak jako katův šlech, vedruv šlech. 31 gramů, uvidíme, jestli se tímhle půjde předávkovat. Podle všech informací bychom se měli předávkovat, kámo, na první dobrou. Instantně by se tím mělo jít předávkovat, neměl by to být sebe menší problém. Já nevím, proč tohle dělám, kámo. Tak, 30 gramů vedrova šlehu, package, uděláme si hezky jedno 20 a jedno 10 gramový balení. Jedno na ráno, druhý na večer. Můžeme tohle, kdyby dal nějakému klientovi, tak cípne, jakože když se na to podívá, jakože tohle, kámo, to by zabilo i slona. Tak, pojďme uložit hru. No a jo, dáme se tady do prvního slotu. Já bych šel na nějaký hezký místo, kámo, kde si to užijeme tohle. OK. Bych šel na nějaký někde, kde je hezký výlet, jo, tady je to strašně depresivní. Mle policie, nechte mě prosím bejt. Tak jo, dáme a pánové, jsme na hezkém místě. Tady nás nebude muset ani nikdo pak uklízet, jo. Jenom tady postupně se rozložíme na hřbitově.
Ale tahle ta kaplička vypadá jako skvělý místo na to dát si tu nejšilnější drogu. Počkej, říkám, že tam nejde jít. Ne. Že to je plný zklamání, bože, přesně kvůli tomu si musím dát tvrdý drogy. Tak jo, jdem na to. Omlouvám se všem svým klientům, omlouvám se svojí babičce, měl jsem vás všechny rád, o můj bože, oni se budou nosit policejní psy, to jsem tak, já jsem extrémně sás, what the fuck, co se stalo? No, to nevadí, to nemusíme řešit, dámy a pánové, teď si dáme vedru v šlech. Tak dali jsme si první dávku, skoro nic se neděje, všechno je takový zazumovaný, trochu víc, ok, ne, dobře, něco se rozhodně děje. Můj hlas je strašně zpomalený. Okay, všechno je zpomalený, je to takový víc zazumovaný, ale nejsem si jistý, co se přesně kámo děje. Pošlem tam další. To rovnou začne sirény, to bude poslední, co uslyšíme. Tak, máme další vedru v šlech. Kámo, máme 30 gramů, jo, já si myslím, že bychom s tím měli začít hejbat. OK, tohle nevypadá vůbec zdravě. Dobrý den, pane kaktus. Mám to fakt slyší, pane kaktus. Wow, to jsou fakt zazumovaný. OK, kámo, je tohle nebe? Je tohle konec? Je tohle game over? O můj bože, to je krásný nebe. Oh no no no. Ok, ještě máme ještě kámo toho plný kapsy. Oh god, to je nepoužitelný vůbec. Co se týče jako rychlosti pohybu, takhle se teďko pohybuju, kdyby to někoho zajímalo. Oh. To světlo na konci tunelu. Kámo, to je docela hustý. Hople. Ok, slyším takovou eerie hudbu. Fakt se stupňují ty zvuky. Je tady někdo na tom hřbitově? Nevím, dáme další kámo. Víc. To musí se předávkovat, kámo. Mám sobě teprve 5 gramů, jako sice 1 gram by už měl nejspíš člověka zabít tohodle. OK. Jesus Christ, o co jde? Co se děje, kámo? Tohle je to LSDčko v tom. Okay, dáme další. Je v tom všechno, dáme pánové, je v tom všechno. Jestli se nepředávkuju tímhle, tak to fakt nejde. Pošlem jich tam víc, kámo. Další, ještě 1, 2, 3. Jeden, ještě máme 2 gramy. Teď si mimochodem nehejbu. Teď vůbec kámo nehejbu s myší. A tohle se děje s celou tou hrou. OK. 10 gramů máme v sobě, máme ještě 20 kámo, já toho mám maximálně 15 gramů, to si děláš srandu. OK, jdeme to domů nařezat kámo. Tohle mě ještě nezabilo, takže já jsem ochotný experimentovat kámo, já bydlím hned za rohem, od hřbitova myslím, no tímhle tempem to za rohem nebude kámo. Co tady děláš? Kámo, jestli po mně bude policie, tak já jim nemám šanci utíct mimochodem. Já popravdě bych je nejspíš ani neviděl, slyším psa. Ale nevidím psa. Je tohle policie? A to vypadá docela jako policie. Sakra práce, o ne, my nemůžeme dokončit to, co jsme začali. To je špatný. Jako, dali jsme si 10 gramů a nezabilo nás to, kámo, sakra práce, to je... Fakt to nemůžeme tady nijak rozdělit. Oh, no, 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 maximálně 15 gramů, ne. Cool. Jako takovýhle množství by mě normálně fakt zabít mělo. Ty zvuky jsou úplně jako mimo. Ani jsem to zkusit znova. Sakra práce. Tak a rozhodl jsem se to tentokrát vzít někam jinam. Tentokrát si to vezmeme do klubu, tady za jabajenou. Jo, akorát teda se sednujeme k druhému stolu. Myslím, jestli můžeme. Jestli je to v pořádku. Tak, takhle asi sednu tady sem do rohu. A pánové, mě si nevšímejte, já tady jdu dělat naprosto normální věci. Oh yeah, jabajeno, dobrý matro, že? Kámo, chceš taky trochu? Ještě taky trochu klidně na opku, jsem se tady zasek. Tak jo, další baby. No, hezky vám tady svítí, šéfové. Nova. Oh my god, ok. Třeba to být podobně šílený. Oh. Ok, víc. Jo, tady na stole to mám narýsovaný, to je sklenička, ok. To je divný, tady slyším i tu hudbu z toho v obchodu vedle. Já jdu za kytkama, nebo někam jinam. Krávo, ty máš tak, ty jsi fakt narvaný, s tebou bych fakt... Nechtěl mít wow, ten mimozemšťan. Pěkný nos, kámo. No, ve všech případech naše práce není dokončená, pane Bajeno. Tak další, no tak na to vyprší. Další. To nebe bylo hezčí, uznávám, než tenhle týpek. Počkej, nemají tady nějaký hezký světílka, ale tohle je docela pěkný. Musím si koukat do světla, kámo, a to je klimatizace. Další. To vypadá to, že se nejde předávkovat, nechci nic říkat, ale... No, ještě před sebou máme skoro polovinu dávek, takže abych neměl předbíhat, jo? Vůbec nevypadá zdravě, kámo, to světlo. Jako je to pořád víc fucked up, nutno říct, jo? Že prostě, ale dal jsem si už 30 gramů, ne, kolik ještě, ještě mám 6, takže 24 jsem si dal. A i ta hra je pořád víc a víc fucked up, barevně vším, zvukem, ale nevypadá to, že bych se měl k ubření.
Takže vypadá to, že jste nesmrtelný, dámy a pánové, v této hře. Na rozdíl od reálného života, tam tohle prosím nedělejte, buďte tak hodný. Tak jo, poslední tři gesa, jako já zvědavě, jestli budu vůbec schopný odsud vylíst. Takže vypadá to, že prostě nemůžete zemřít, jako když tady popravdě radši než zažívat tohle, bych radši zemřel. Já se nechám zajmout od policie v tomhle stavu, bude prdel. Kde jsou? Jste pánové, já vás si pozdravejte, já vás mám tak strašně rád. Já vás mám tak strašně rád, jste můj smysl života. Prostě já nevím, co by byla kočka, kdyby neměla psa, před kterým utíkat, ha? Ale slyším tady nějaký vuf vuf vuf. Vuf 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 vuf. Kde je Afíček? Kde je Afíček? Je tady Afíček v uličce? Není tady Afíček. Ale hele, jsou tady bobipiny. Co, jak to neseberu, ani bych se poděl. Kde jsou Afíci? Já chci Afíka. Jako ty barvy jsou celkem pěkný, to je v pohodě, no. Kromě toho vůbec netuším, co se děje. Čím, že je tato hra fakt promakaná, jako když si vezmete v potaz, to ani není jako nějaká hlavní náplň hry. Já jsem tu hru jednou dohrál a ani jsem nevěděl, že se tady drogy dají brát. Já jsem si doslova myslel, že můžete jenom dealovat. Pak mi někdo napsal, že ať si to zkusím vzít, tak jsem to zkusil a máte tady celý takovejhle jako ujetej svět, šílený, barevnej. Mimochodem, proč tady najednou nejsou žádný policajti? Možná jsme předtím jenom zdáli a teď vidím svět doopravdy tak, jak je. Proboha. The fuck is going on? Když je člověk potřebuje, tak samozřejmě nikde nejsou, no. Kolik máme hodin? 21.18, ok. To není zase tak pozdě na to být takhle fucked up. Kamo ne, prostě policajti zmizeli společně s mýma drogama z povrchu zemskýho, fakt že jo. Dobře, co ty si mě určitě musíš všimnout, kamo ne? Hello, pane, hello, tady jsem, dobrý. Chceš mě prohledat nebo tak něco? Já tě jako vůbec nezajímám? Ne, nikdy za tebe nepůjdu. To vás vystřízlivý tohle, to vás vystřízlivý. Jako už jsme neměli co sebrat, to je pozitivní, kámo. No, vystřízlivěli jsme i úterý, ale to nechceme, já nesnáším vstřízlivost. Nebara, nesnáším úterý, kecám, sorry. No, jo, zkusili jsme tohle. To zajímavý experiment, každopádně pro tohle epizodu to bude všechno. Přemýšlím, kolik jich ještě budeme dělat z tady toho, protože už tady není moc věcí, co dělat a co zkoušet, už tady nejsou nějaké extra zajímavé věci. Ještě si můžeme zkusit zařídit nějaký bejvák pěkně. Taky mě ještě zajímá, kam bude následovat ta gangová reputace, takže určitě dodělám ty kokainové questy. Vedru v šlech budu teďko rozdávat svým náhodným lidem na ulici, dáme pánové, a prosím, mě jim to neříkejte. Ale budu jim to dávat po 5 gramech a budeme sledovat, co budou dělat. Myslím si, že reputace bude... bude doma oknem. Každopádně pro tohle epizodu bude všechno, já vám chci poděkovat za sledování tohle, dám mějte se krásně a zatím čau.